Kim Jong-un je sluncem, kolem kterého se otáčí všechno ostatní v Severní Koreji. Ukázal se jako nemilosrdný vůdce, který ani přinejmenším neváhá učinit rychlá a tvrdá opatření proti těm, kteří ohrožují stát, tedy těm, kteří ohrožují jeho. V pouhých 28 letech se Kim Jong-un stal vůdcem své země, teprve třetím mužem, který kdy vládl Severní Koreji. Převzal jaderný program svého otce a zintenzivnil ho. Úspěch ve vývoji balistických raket a jaderných zbraní v Severní Koreji je výsledkem Kim Jong-unova vedení. Dalece přesáhl celoživotní úspěchy svého otce a dědečka. Tomuto muži nemůžete porozumět, pokud nepochopíte rodinu, do které se narodil. A jaký vliv na něj měl jeho dědeček? Jeho otec a dědeček si nikdy nedokázali sednout s prezidentem Spojených států. Kdo je Kim Jong-un, který velí čtvrté největší armádě na světě? Toto je příběh o tom, jak se nejmladší Kim dostal k moci a jak využil odkaz své rodiny, aby pronikl na světové jeviště. Pohled zevnitř. Severní Korea. Tři Kimové. Díl čtvrtý. Rocketman. 28. prosince 2011. Náhlá smrt Kim Jong-ila, druhého muže v čele této země, otřásla severokorejským lidem. Budoucnost tohoto samotářského státu vyvolávala obavy po celém světě a stala se hlavní prioritou tehdejšího ředitele CIA. Hlavně si vybavuji nejistotu. Jaký bude Kim Jong-un jako vůdce? Je poměrně mladý, starší dvacátník, je nevyzkoušený, prý je impulzivní a tvrdohlavý. Co udělá s jaderným a raketovým programem? Tohle všechno dohromady vás zneklidní a právě tak jsme se v tu dobu cítili. Severní Korea je jedinečný stát. Komunistická země pod vládou jediné rodiny. Založil ji Kim Jong-unův dědeček, který přežil všechny ostatní komunistické diktátory, než předal vládu svému nejstaršímu synovi, Kim Jong-unovu otci. Ten nečekaně zemřel v 70 letech. A proto neexistovaly velké plány ohledně následnictví, dokud se Kim Jong-un náhle neocitl u moci. CIA chtěla vědět, co je zač. V
Takovéto záběry vždycky pečlivě prohlížíme a studujeme, analytici je důkladně prověřují a snaží se z nich něco vyčíst. Ale neměli jsme žádný pevný základ. Je téměř nemožné provést na základě takových záběrů psychoanalýzu někoho, o kom téměř nic nevíte. Jedním z důvodů, proč rozvědce chyběly podrobnosti, byla skutečnost, že Kim Jong-un nebyl vždy očividným následníkem. Jeho otec měl 5 veřejně známých dětí. Jedním z nich byla dcera, ale neexistují žádné její zveřejněné fotografie. Jeho nejmladší dítě byla také dcera. Severní Korea ale nebyla připravená na ženu v čele. Ze 3 známých synů byl nejstarší Kim Jong-nam. Dříve vypadal jako dobrá volba. Vy jste pan Kim Jong-nam? Jestli si nejste jistý, proč za mnou chodíte? Na začátku nového tisíciletí opustil Severní Koreu a odjel do Číny. Tím se sám vyřadil z následnictví. Druhý syn, Kim Jong-chol, neměl zájem o politiku a raději hrál v kapele na kytaru. Proč jste v Londýně, pane Kim? Rád žije v ústraní, ale zahlédli ho v zahraničí na rockových koncertech. Toto je údajně Kim Jong-chol. Usmívá se a užívá si koncert Erika Claptona v londýnské Royal Albert Hall. A tak zůstal jen Kim Jong-un. Na papíře je až 3. v řadě, ale je jedinou možností pro pokračování rodinné dynastie. Na první dojem mi připadal velmi zranitelný, ale ptala jsem se, jestli ten zármutek neprovází strach. Nepřebírá vedení bohaté země plné pohodlí. Je to země, která má chronický nedostatek potravin, nemá moc elektřiny a je izolovaná od vnějšího světa. Není to snadná práce. Byla jsem první americkou novinářkou, která dostala práci v místním pchjongjangském tiskovém sboru. Mohla jsem mluvit se Severokorejci o tom, co jim říkají o tom mladém muži. Mohla jsem se ptát přinejmenším na tu propagandu. Řekli nám, že Kim Jong-un je úplně jiný než jeho otec. Více podobá svému dědečkovi, kterého jeho lid skutečně miloval a který byl nesmírně charismatický. Chtěl lidem ukázat, že mu na nich záleží stejně jako jeho dědečkovi. Často si sedá na zem a bere si děti na klín a do náručí. Je to velmi strategické. Napodobuje tak imidž svého dědečka. Hodně se svému dědečkovi podobá a tomu pomáhá, ale přidává i doplňky. Slamák, jaký nosil jeho dědeček. Napodobuje i jeho chůzi. Severokorejci si to pamatují. Kim Jong-un tak využívá odkaz svého dědečka, aby legitimizoval svou roli vůdce. Kim Jong-un chtěl využít postavení boha, kterého si užívali jeho otec a dědeček. Chtěl ale být bohem 21. století. Ukázal Severokorejcům trochu z moderního světa. Ve své kampani se snažil ukázat, že je jiný typ vůdce, a tak bral na veřejnost svou ženu. Bylo to velmi významné. Jeho otce málo kdy vídali na veřejnosti. Nevěděli jsme, kdo je jeho žena. Svou rodinu nikdy neukazoval. A nyní měli ženu Kim Jong-una. Byla krásná a elegantní. A to je v takové společnosti velmi významné. Znamená to, že chce podporovat větší individualitu.
Některé výzvědné agentury tuto moderní otevřenost připisovaly tomu, že Kim strávil mladá léta mimo Severní Koreu. Jako mladík strávil 9 let na škole ve Švýcarsku. Když se Kim Jong-un stal vůdcem, média se zaměřila na tuto dobu. Zpravodajské agentury rychle začaly vyslýchat jeho bývalé spolužáky. Většinu času byl plachý, nebyl hlučný, byl tichý. Ale když jsme hráli basketbal, šel do popředí a uměl být velmi agresivní, ale pozitivním způsobem. Tehdy byl hlasitý a mluvil trochu drsně. Podle jeho pečovatelů ve Švýcarsku byl tak posedlý týmem Chicago Bulls, že spal s basketbalovým míčem po boku. Asi všichni jsme zvědaví, jak Kim Jong-una ovlivnila doba, kterou strávil ve Švýcarsku. Řekli byste, že tam byl vystaven západním myšlenkám. Začalo se to vynořovat velmi brzy během jeho vlády. Je zajímavé, že měl svou vlastní osobní kapelu. Je to dívčí kapela Moranbong Aktan. Ta kapela byla v Pyeongchangu velmi oblíbená. Ty dívky nosily velmi vyzývavé šaty, bez ramínek a krátké minisukně. A navíc hrály na elektrické nástroje. Slyšeli jsme je hrát úvodní píseň Rockyho, což je velmi americký film. Takže to bylo něco čerstvého a moderního. Na Severní Koreu to bylo velmi pokrokové. Kim pořádal stejné vojenské přehlídky jako jeho otec a dědeček. Svou moc však využil i k tomu, aby se mohl oddávat svým osobním zájmům. V roce 2013 požádal jednoho ze svých hrdinů, aby za ním přijel. Basketbalová hvězda. Jmenuji se Dennis Rodman. Hrál jsem basketbal za Chicago Bulls, Detroit Pistons, LA Lakers. Natáčel jsem filmy a napsal jsem knihy. Je to skvělá obálka i název. Měl bych být mrtvý. Dělal jsem všechno možné. To jsem já, Dennis Rodman. O Severní Koreji jsem vůbec nic nevěděl. V roce 2013 se asi něco stalo. Vůdce Severní Koreje se chtěl sejít s někým ze Chicago Bulls. Později jsem se dozvěděl, že nejdřív pozvali Michaela Jordana, ale ten odmítl. Nechtěl tam letět. Já jsem byl druhá možnost, řekli mi Denisi, nechtěl byste letět do Severní Koreje? A já jsem řekl, že jasně. Nebál jsem se, namlouval jsem si, že letím do Vegas. Říkal jsem si, že to bude jako jeden z mých šílených výletů. Pobavím se s prostitutkami a budeme se válet u bazénu. Bude to super a přidám si to do svého rezumé. Tak jsem si to celé představoval. Pojedu tam, zahraju si basketbal, potřesu pár rukama, vyfotím se a tím to skončí. Čekal mě obrovský šok. Bývalá hvězda NBA Dennis Rodman se měl zúčastnit nejpodivnějšího zápasu své kariéry. Vešel jsem na ten stadion a pak jeden z vůdců řekl... Díval jsem se, co se to děje, a on mi řekl, abych si sedl semhle. Tak jsem to udělal, ale pořád jsem neměl ani tušení, co se to sakra děje. Pak lidé začali vstávat a tleskat.
Myslel jsem si, že tleskají mě, protože jsem přece tak úžasný. Pak jsem se podíval doleva a uvědomil jsem si, že tleskají jemu. Stále jsem nevěděl, kdo ten chlap je. Jo, tohle vím. Řekl jsem, že to je šílené. Tohle vás trochu usadí. Ukáže vám to, jakou má ten muž moc. A tohle trvalo nějakých 10-15 minut. A já jsem tam stál a dělal to samé a divil jsem se, čemu pro boha tleskám. Jsem Američan, tak co to sakra dělám? Ale říkal jsem si, že se můžu prostě připojit. Ohromilo mě, když jsem viděl, jak lidé pláčou. V životě jsem viděl hodně divných věcí, viděl jsem spoustu lidí, viděl jsem prezidenty a spoustu věcí, ale tohle mě zarazilo. Tehdy jsem si konečně uvědomil, co se asi děje. Na tři, raz, dva, tři. A když začal zápas, začal se mnou mluvit. Neměl jsem ani tušení, co říká, protože mluvil korejsky. Celou tu dobu mluvil o basketbalu. Celý zápas mluvil o basketbalu. Je to obrovský fanoušek amerického basketbalu a Chicago Bulls. Okamžitě jsme si rozuměli, mluvili jsme a smáli jsme se a on mi řekl, že můžu mít cokoliv budu chtít. A tlumočník mi řekl, páni Denisi, jste jeden z velmi mála lidí, kteří přijeli do naší země a jste jedním z pouhé hrstky lidí, kteří mohli sedět vedle našeho vůdce. Z nějakého důvodu vás má rád. Byli jste hodně milí ke mně a k mým kolegům z Ameriky. Pane, děkuji vám. Jste můj přítel na celý život. A pak jsem se začal cítit pohodlně. Bavili jsme se, jako bychom byli přátelé celá léta, a pak mě požádal, Denisi, prosím, prosím, vrať se kdykoliv budeš chtít, vracej se co nejčastěji. A já řekl, skvěle, tak přijedu každé 3 měsíce. A on řekl, abych to udělal. Dennis Rodman je zpět v Severní Koreji a sejde se se svým kamarádem, diktátorem Kim Jong-unem. Pan Rodman je na soukromé cestě. Naše názory na Severní Koreu se nezměnily. Podívejte, nejsem prezident ani politik. Je stejný jako vy, nebo on, nebo kdokoliv jiný. Chce se uvolnit a být v pohodě. Jednoho dne jsme seděli venku a kouřili jsme doutníky. Pili jsme tekilu a vodku a tehdy mi asi poprvé řekl, že by rád přijel do Ameriky. Řekl, že by hrozně rád letěl do Ameriky, aby se podíval na basketbalový zápas. Zeptal jsem se ho, co by chtěl vidět, a on řekl, chtěl bych jít do budovy Madison Square Garden. Pořád to opakoval, Madison Square Garden, a takhle rozhazoval rukama. Řekl jsem mu, že může dělat cokoliv chce, a on řekl, že by to chtěl, ale že nemůže. Zeptal jsem se ho, proč, a on řekl, protože mě lidi nemají rádi. To mě zaskočilo. Jaká byla vaše cesta? Úžasná. Úžasná? Jak byla úžasná? Vrátím se asi za týden. Zná teď Dennis Rodman Kim Jong-una lépe než kterýkoliv jiný Američan? Ano, v CIA není nikdo, kdo by vám osobně mohl o Kim Jong-unovi říct víc než Dennis Rodman. A to je samo o sobě děsivé. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Marshall. Happy birthday to you.
Rodmanova návštěva Pchjongjangu Kim Jong-unovi splnila dětský sen. Nebylo však snadné být všemocným diktátorem nejizolovanějšího státu na světě. Generálové v srdci režimu se snažili mladého Kima přelstít a neskušeného vládce sesadit. Kim Jong-un se ale chystal ukázat, že je stejně nelítostný jako oba Kimové před ním. Tento pořad obsahuje záběry, které nejsou vhodné pro všechny diváky. Sledování je na vlastním uvážení. Kim Jong-un je diktátor 21. století. Rád přijímá určité výdobytky moderní doby, ale je nezbytné udržovat perfektní kontrolu. A potřebuje i věrnost svého vnitřního kruhu. Když jsem pracovala jako novinářka v Severní Koreji, usilovala jsem o soukromé nebo uzavřené jednání. Chtěla jsem vidět, jaké to je za zavřenými dveřmi. Uvidíte mnohem víc, než co ukazují v televizi. Vědí, že když se rozezní píseň pro Kim Jong-una, musí povstat a začít jásat. Všimla jsem si však, že jeden člověk nevyskočil a nezačal tleskat jako všichni ostatní. Bylo to velmi viditelné. Chang Song-taek zůstal sedět. Strýc, který netleskal. Chang Song-taek byl strýcem Kim Jong-una. Na začátku 70. let si vzal Kim Kyong-hui, jedinou sestru Kim Jong-unova otce. Připojil se k rodinnému podniku a díky svému nebývalému přístupu ke Kimům se stal jednou z nejmocnějších postav režimu. Díky svému postavení v rodině dobře ví, co se děje v jádru mocenské struktury. Zároveň však ví o tom, co se děje mimo rodinu. Chang Song-taek byl druhý v hierarchii Severní Koreje. Byl to velmi schopný muž, ale také velmi okouzlující. Kdykoliv jsem viděla Kim Jong-una, byl téměř přímo za jeho zády. Je to zajímavý člověk, vzdělával se v Rusku. Takže docela dost poznal vnější svět. Také měl dobré vztahy s Čínou. Je to tedy někdo, kdo si vybudoval kontakty s vnějším světem. Kim Jong-unovi to mohlo připadat podezřelé a hrozivé. Chang Song-taek s čínským prezidentem Hu Jintaem. Proslýchalo se, že s vůdcem Číny plánoval nahradit Kim Jong-una jeho nevlastním bratrem. V každé tyranii musíte neustále dávat pozor, jestli někdo neohrožuje bezpečnost trůnu. Strýc Chang dál často cestoval do Číny. Ale v prosinci roku 2013 si na vládní schůzi v Pchjongjangu uvědomil, že jeho role ve straně skončila. Při schůzi ho i jeho blízcí přátelé odsoudili za to, že spáchal vážné zločiny proti státu a proti vůdci. A pak ho odvedli a zatkli ho. Jeho tvář nese stopy mučení.
Jeho dozorce pečlivě vybrali, aby se nad ním tyčili. Stáli velmi koordinovaně, aby odstranili jakékoliv přetrvávající iluze o Changsong-Thekovi. Věřím, že režim se ho snažil ponížit, degradovat. Článek ve Státních novinách mluvil o hazardu se státními financemi, o podvodech a dokonce o cizoložství. Chang se nemohl obhajovat. Byl to vykonstruovaný proces a soudce dospěl k rychlému rozhodnutí. Byl odsouzen k smrti a okamžitě byl popraven. Strýc Kim Jong-una byl popraven. Oficiální severokorejská zpravodajská agentura jeho strýce označila za, cituji, nejhorší spodinu lidstva a horšího než psa. Věděli jsme, že Chang Song-tcheka popravili protiletadlovým kulometem. Mnoho po něm nezůstalo, jeho ostatky byly úplně zničeny. Na tomto světě po něm nic nezbylo. Přeběhl mi z toho mráz po zádech a zamrazilo z toho i celou elitu Severní Koreje. Měla to být ukázka toho, že nikdo není nedotknutelný. Kim popravu oslavil novou písní, kterou předváděla oblíbená severokorejská dívčí kapela. Je hnací silou Koreje. V náruči drží osud lidu. Jeho ideály jsou našimi sny a nadějemi, díky kterým rozkvetou naše květiny. Budeme věrní velkému soudruhu Kim Jong-unovi. Každý záběr, který lidé vidí, je pečlivě zinscenovaný. Jsou to placení umělci a muzikanti, které financuje vláda, aby vytvářeli umění, hudbu a poezii, která podpoří propagandu. Severní Korea je nejlepší země na světě a dynastie Kimů jsou bohové, kteří vedou severokorejský lid. Kim chtěl, aby jeho lidé přijali novou vizi Severní Koreje 21. století. Ale nebylo to doopravdy možné. Bylo by osudovou chybou vyjádřit pochybnosti ohledně Kima nebo režimu, nebo se pokusit kontaktovat vnější svět. Na začátku Kimovy vlády se počet veřejných poprav strojnásobil. Připravit zbraň? Jedna rána. Pal! Při popravách je střelí třikrát, obvykle do hlavy, hrudi a do břicha. Pal! Jsou svázaní, aby nemohli utíkat nebo mávat rukama. Když někoho střelíte, obzvlášť když ho střelíte do břicha, obvykle se zlomí v pase. Pal! Někteří moji severokorejští přátelé, kteří viděli popravy, říkají, že je šílené, že i v okamžiku smrti Severokorejce nutí klanit se státu. Pal! Pal! Od okamžiku, kdy se někdo narodí, do chvíle, kdy ho zabijí. Všechno se děje jménem rodiny Kimů. Existuje příběh ze starověké korejské historie, který zná většina Korejců. Je to příběh o prvním králi dynastie Joseon. Měl řadu synů. Když přišel čas předat moc, vybral si jednoho z nich a to vyvolalo soupeření.
Jeden z nich nakonec zabil toho druhého. Této alegorii se říká Hamhung Chasa. Když jsem ten příběh slyšela, zamrazilo mě, protože jsem si pomyslela, že Korea má ve své historii příběh o bratrech, kteří usilovali o trůn, o bratrovraždě v královské rodině. Rodina Kimů se chystala přidat novou kapitolu k bájným příběhům o korejských dynastiích. Kim Jong-un měl staršího nevlastního bratra Kim Jong-nama. Byl to první syn jejich otce a nikdy se nebál říct, co si myslí. Velký bratr. O Severní Koreu jsem se začal zajímat asi před 10 lety. Zaměřil jsem se na severokorejskou politiku. Sbíral jsem informace. Existuje řada lidí, kteří se zapletli do severokorejské hry a já jsem s nimi v kontaktu. Takže váš otec je Kim Jong-il? To je naprosto směšná otázka. Dobře, omlouvám se. Kim Jong-nam asi 10 let studoval v Evropě a přijal některé prvky západní kultury, které neodpovídají severokorejským politickým prioritám. Kim Jong-nam používal falešný pas, aby mohl cestovat po světě. Když ale vstupoval do Japonska na cestě do tokijského Disneylandu, chytili ho. Rodinu to velmi zahanbilo a rozhořil se hořký spor. Kim Jong-nam začal žít mimo Severní Koreu na začátku nového tisíciletí. To neznamená, že Kim Jong-nam neměl nějakou mocenskou základnu a spojení s jistými severokorejskými elitami. Unikl tak ale každodenní dřině v severokorejském režimu. Pokud se chcete stát následníkem, nemůžete se od toho tolik vzdálit. Dobrý den, vy jste Kim Jong-nam? Ano, jsem. Jako nejstarší syn, Kim Jong-nam často zveřejňoval své názory na Severní Koreu a její budoucnost. Ze své nové základny v Číně mluvil s novináři. Zajistil, aby se z videa nedalo zjistit, kde se nachází. Nevadí vám jako prvnímu synovi, že nejste následníkem? Ničeho nelituju. Nechtěl jsem se stát vůdcem. Osobně jsem proti třetímu následníkovi dynastie. Bylo to velmi významné a odvážné, když člen rodiny Kimů kritizoval stav jejich uzavřeného režimu, i když tak učinil zvenčí. V roce 2011 Kim Jong-nam souhlasil s dlouhým rozhovorem v asijském hlavním městě hazardu v Makau. Když jsem se sešel s Kim Jong-namem v Makau, byl jsem samozřejmě překvapený a nervózní. On také vypadal nervózně. Když jsme si podali ruce, měl spocenou dlaň. Pak jsem mu začal klást otázky. Ptal jsem se ho na jaderný program a na vnitřní problémy v Severní Koreji. K mému překvapení byl vážný a inteligentní. Jejich konverzace pokračovala po e-mailu. Kim Jong-nam byl zřejmě proti pokračování dynastie Kimů. Z pohledu zdravého rozumu je přechod moci na třetí generaci dynastie Kimů naprosto nepřijatelný. Když se Kim Jong-un stal vůdcem, jejich konverzace nabrala na významu a Gomi ho požádal o svolení zveřejnit jejich soukromé e-maily. Požádal mě, abych počkal. V Severní Koreji se ale odehrávaly velké změny, takže jsem považoval za důležité vydat tu knihu hned. Odepsal mi, rozumím, ale dál už spolu nebudeme komunikovat.
Později ten rok jihokorejská rozvědka údajně zachytila zprávu napsanou Kim Jong-unem. Nenávidím ho, zbavte se ho. Kuala Lumpur, Malajzie, 13. února 2017. Záběry bezpečnostních kamer ukazují, jak Kim Jong-nam dorazil na letiště v Kuala Lumpuru. Vstoupil do odletové haly. Z ničeho nic se objevily dvě ženy. Každá měla u sebe jednotlivé části nervového jedu VX. Obě mu otřeli ruce o tvář, čímž zkombinovali chemické látky a vytvořili smrtelný jed. Rozrušený Kim Jong-nam požádal o pomoc. Ale o pouhých několik minut později zemřel. Na chvíli jsem ztratil řeč. Byli jsme si tak blízcí. Bylo mi z toho velmi smutno, stále mě z toho bolí u srdce. Jižní Korea řekla, že je vysoce pravděpodobné, že za touto zákeřnou vraždou stojí Severní Korea. Nevíme, jestli je to rozkaz, který vydal Kim Jong-un. Bylo však zřejmé, že ho přítomnost jeho bratra obtěžovala. Atentát na jeho nevlastního bratra nezastavil kritiku z řad rodiny Kimu. Téměř měsíc po vraždě nevlastního bratra diktátora Severní Koreje na letišti v Kuala Lumpuru se objevilo toto video se synem zavražděného muže Kimem Han-solem. Jsem Kim Han-sol ze Severní Koreje, jsem členem rodiny Kimů. Tohle je můj pas. Je to mladý dvacátník. Má celý život před sebou. Z toho, co vidíme a co víme od lidí kolem něj, má velký potenciál. Možná však bude po zbytek života utíkat. Představuje totiž potenciální hrozbu pro trůn. Je členem rodiny Kimů a má jejich krev. Mého otce před několika dny zabili, nyní jsem u své matky a sestry. Doufáme, že se to brzy zlepší. Když Kim Jong-un zabil svého nevlastního bratra a popravil svého strýce, mohl začít provádět změny ve svém vnitřním kruhu. Přivedl svou mladší sestru a dal jí klíčovou roli v politbiru strany. Dalším tahem mladého vůdce bylo pozvednout svůj profil na globálním jevišti. Dosáhl toho řadou raketových testů, které dokazují zlepšující se vojenské schopnosti režimu. Severní Korea odpálila mezikontinentální... Další raketa tento víkend. Severní Korea tak ukazuje Spojeným státům, že není radno si s ní zahrávat. Kim házel Americe návnadu. Tohle byl typický tah jeho rodiny. Ale v případě Kim Jong-una se zdálo, že se mu tato taktika vymstí. Pokud bude Severní Korea dál vyvíjet jaderné zbraně, povede to jen k ještě větší izolaci. Není to ukázka síly. Když se zdálo, že Kim Jong-un dovedl Severní Koreu do diplomatické divočiny, vstoupil na scénu nový druh politika. Tuhle mi zavolali z jedněch novin a zeptali se, jestli bych si promluvil s vůdcem Severní Koreje. A já jsem řekl, jasně, proč ne? Komu na tom záleží? Budu mluvit s kýmkoliv. Kim Jong-un se prvních 5 let vlády zbavoval kritiky ve svém vnitřním kruhu.
potom obrátil pozornost na mezinárodní scénu. Dobré ráno, Ameriko. Největší rozruch v historii Ameriky. Donald Trump byl zvolen 45. prezidentem Spojených států. Když se podíváte na Severní Koreu, ten chlap je jako maniak. Ale musí se mu to nechat. Kolik mladých chlapů to má? Je to úžasné, když se nad tím zamyslíte. Přišel tam, převzal to a je šéf. Zbavil se strýce a řady dalších lidí. Na nic si nehraje. 12. února 2017. První severokorejský raketový test za prezidenta Trumpa. 6. března 2017. V prvních měsících Trumpovy vlády Severní Korea odpálila sérii raket. Na Den nezávislosti pak otestovali raketu, která doletí až na Aljašku. Režim start rakety nazval darem pro americké bastardy. Spojené státy mají velkou sílu a trpělivost. A pokud budou muset bránit sebe nebo své spojence, tak nebudeme mít na výběr a Severní Koreu budeme muset úplně zničit. Raketák se vydal na sebevražednou misi pro sebe i pro svůj režim. Zatímco Trump rozkazoval, Severní Korea se chystala dosáhnout významného milníku. Nová hrozba od Severní Koreje. Otestovali novou výkonnou raketu. Odborníci říkají, že by mohla doletět na kteroukoliv část pevninských Spojených států amerických. Kim Jong-un vydal prohlášení, že jeho program jaderných raket je hotový. Byl připravený mluvit. Nejdříve navštívil svůj jihokorejský protějšek. Po úspěšném summitu se mu podařilo dohodnout schůzku s prezidentem Trumpem v Singapuru. Nezapomínejte, že když jsme ho viděli poprvé v roce 2010-2011, měl mladý obličej, který nikdo neznal. Neměl moc věrohodnosti. Nyní je z něj vůdce, který má skutečně hrozivý jaderný arzenál. Díky tomu má úplně jiné postavení, když vyjednává a mluví s jinými zeměmi. Června 2018. Věděl jsem, že se něco změní, věděl jsem to, ale byl jsem sám. Nikdy mě nikdo neposlouchal, dostal jsem tolik výhrůžek smrti a přitom jsem všechno chránil. Věřím v Severní Koreu. Dnešek je skvělý den pro všechny, pro Singapur, Tokio, Čínu, pro všechny. Severokorejci uvidí, že jejich malá země, která nemá skoro nic, moc vám děkuji, je tak důležitá, že si jejich vůdce mohl sednout s prezidentem Spojených států. Jeho otec a dědeček to nikdy nedokázali. Velmi dobře, velmi dobře. Vynikající vztah. Děkuji vám. Moc vám děkuji. Kim Jong-unovi se podařil obrovský převrat. Přesvědčil vůdce svobodného světa, aby si s ním sedl ke stolu jako rovný s rovným. Více než 70 let dědeček, otec a syn úspěšně přesvědčují svůj lid, že jsou bohové. To
tohle jsou USBčka. Prodávají se dobře, že? Jsou na nich nedávné filmy a televizní pořady. Pro Kim Jong-una je achilovou patou jeho země to, že by se jeho občané mohli dostat k zahraničním informacím. Čím víc občané poslouchají, čtou a sledují zahraniční média, tím víc budou pochybovat o realitě v Severní Koreji a o politické legitimitě státu. Kim Jong-una to staví do velmi nebezpečné pozice. Pokud lidé přestanou věřit, že jsou bohové, pak zmizí jediný základní pilíř, který tuto zemi drží pohromadě. Pokud zmizí tato politická základna, ztratí pevnou půdu pod nohama. Více než 70 let rodina Kimů udržuje svůj lid doslova v temnotě. Nejizolovanější stát na zemi zůstává odříznutý od vnějšího světa. Království poustevníků, kterému stále vládne jediná rodina.